Čus, moje jméno je Frixy a já tě zdravím u tohle z toho dalšího redstone tutoriálu. A v dnešním tutoriálu si ukážeme, jak udělat jednoduché automatické světlo. Takže je to vlastně úplně jednoduchý. V minulém dílu jsme dělali tyhle ty dveře. Nebojte se, ještě furt fungujou. A můžu vám to tady předvíst. A už jsem tady to stavil celkem hodně. Vypadá to takhle. Akorát to nebude takhle naležato, ale bude to takhle na vysoko. A když zmáčknu páčku, tak tady mám najednou světlo, a když zase zmáčknu, tady mám normálně zeď. Můžeme si to ukázat, jak by to vypadalo. Vidíte, je tady celkem, no kdybych to tady takhle nějak. A je tady úplná tma. Zmáčknu páčku a máme tady světlo. Zmáčknu znovu, máme tady blok. Takže je to úplně jednoduchý. To tak. Budeme k tomu potřebovat pár věcí. Takže budeme potřebovat třeba prostě jakýkoliv blok, nejlépe stejný blok jako vaše střecha. Takže block of iron, neboli stavební blok. Potom budeme potřebovat glowstone, potom sticky piston, potom redstone torčku, potom redstone repeater, ještě budeme potřebovat redstone a nakonec obyčejnou páčku. Tak, nejde. Tak. Uděláme si tady nějakou jakože jednoduchou chodbičku, třeba takhle. A řekněme, že to světlo bude někde uprostřed. Takže někde tady, řekněme, jo? Tady někde uprostřed. Tak a teď si to tady trošku rozšíříme, aby jsme tady měli dost místa. Samozřejmě nemusíte to dělat jako brosky, jako já, ale nejlepší je, když to děláte v nějakých podzemních tunelech. Tam to aspoň není tak hodně vidět, jo, ale tady to je celkem dost vidět. Tak, dáme si tady sticky piston. Musí tady být jeden blok prázdnej. Na druhé straně uděláme to samý, taky sticky piston. Potom si tady takhle naskládáme bloky, aby jsme mohli dát poslední piston sem. Takhle nahoru. Takhle. A omlouvám se. Já ten deč hned vypnu. Jinak ještě chci strašně poděkovat u tutoriálu, jak editovat videa, tak si strašně poděkovat za komentář super video, chci strašně poděkovat, takže pokud si díváš na tohle video, tak ti strašně děkuju, jsem za to moc rád a ještě chci strašně poděkovat za 9 odběratelů. Je to neuvěřitelný, ano, jenom opravdu, je to sice málo, ale je to super. Je to neuvěřitelný a je to hlavně super. Tak jdeme zpátky k věci. A hned tady za tím pistonem, za tou dírou, jakoby si dáme takhle blok. A před ten levý piston si dáme také blok. Jo. A tady před ten blok, nebo tady dáme repeater. A musí být zpožděný, jinak by to nefungovalo. Třeba je jedno, jestli o 2, musí být víc jak 1, jo, určitě. Tak, potom si tady jenom navedeme redstone. Redstone navedeme i k druhému pistonu. A tady navedeme takhle, že si dáme takhle 2 redstony. Dáme si tady 2 bloky, nebo ne vlastně. Dáme si tady 2 bloky a dáme tady redstone torčku. A tady nahoru už jenom takhle dáme redstone. A to už je vlastně asi všechno. Jo. To je všechno, tak teď se podívej. Jo, ještě nějaký zdroj. Tak tady u tohohle z toho pistonu si takhle svedeme signál dolů. Tak a vlastně to už je všechno.
Jo, ještě tady dáme si světlo. A teď, když to vyzkouším, tak ještě trošku zpoždění větší. Jo, tady asi musí být repeater, co? Jo. Tak, víte, funguje to úplně krásně, není v tom žádný problém, možná je to trošku pomalý, ale funguje to úplně skvěle. Tak, no, to je asi všechno, takže takhle dobře se to dá hezky využít. Víte, máme tady světlo, zmáčkneme páčku a máme tady obyčejný blok. Zmáčkneme znovu páčku, máme tady světlo, zmáčkneme znovu páčku, máme tady obyčejný blok. Tak takhle nějak to vypadá takhle z vrchu, abych to jen tak ukázal. Tak a teď si vysvětlíme tady tohle všechno, jak to funguje. Vlastně jsou tady 3 pistony, které jsou napojeny na redstone. Tady je někdo by zajímalo, proč je tady ta znegovaná torčka. Je to vlastně, nebo znegovaný signál, musí tady být znegovaný signál, musí. To je úplně základní věc celého toho redstoneového obvodu. To tady musí, za každou cenu to tady musí být. To zpoždění musí být až úplně naplno, tady u tohohle z toho. Musí být úplně naplno, jinak by to nefungovalo. A tady máme vede redstone jednoduše, tady jsou 2 repeatery, tady vede redstone pístu a tady to vede už k samotnému signálu. Tak můžeme si ukázat, jak by to vypadalo normálně, takže já si tu páčku dám třeba někde sem. Jo. No tak tady zrovna ne. Dejme tomu, že si ji dám třeba sem. I akorát ta musí být vypnutá. Tak. Teď, když si tady dám torčku lever. Jo, tady vidíte celý ten proces. Můžeme si to ukázat takhle. Světlo, blok, světlo, blok, světlo, blok. Tak je to úplně jednoduchý, takhle to vypadá. Takže já doufám, že se vám dnešní tutoriál líbil a uvidíme se zase u dalšího, tak zatím čau čau.